V následující hodince vám nabízím cestu do Iránu se zkušeným průvodcem, taky tlumočníkem a abstraktním malířem Vladimírem Váchalem. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Já jsem říkala, že je rozdíl mezi vnímáním Persie a Iránu. A kdybychom to teď dali celé dohromady a vy byste nás do té země pozval. Jedním třeba krátkým pohledem nebo dojmem. Je to krásná země se špatnou pověstí, jejíž největším pokladem je pohostinnost místních lidí. Potvrzuji, byla jsem v Iránu, místní lidé jsou krásní. Jak se stane, že se 17 nebo 18 letý mladík rozhodne, že se naučí persky a že se do té země podívá? Jste uchvácena tím, když zjistíte, že opravdu Perzie dodnes existuje, že se jmenuje Irán a že ta země nabízí neuvěřitelnou historickou hodnotu. Ty krásná místa, která jsou z dávných staletí, dodnes stojí, jsou nádherně zrekonstruované. Místní kuchyně je perfektní, ta země nesmírně přívětivá a nabízí od vysokých hor po dlouhé krásné pláže Perského zálivu. Prostě všechno. Irán je země 4 ročních období, která je nesmírně lákavá a má obrovský, ale obrovský turistický potenciál. No a co vás v těch 17 tak uchvátilo? Kdo vás nastartoval? No, nastartoval mě můj učitel zeměpisu, který se vlastně vrátil ze zahraničí, vrátil se z Iránu a říkal, studenti, já vám musím ukázat fotografie z téhle nádherné země. Mě to naprosto uchvátilo a já bych řekl, že tehdy to uchvátilo vlastně celou třídu, ale ve mně to tak nějak zůstalo a říkal jsem si, tu zemi chci poznat. Takže jste vyrazil? Takže jsem vyrazil. No. V kolika letech? 18 mi bylo. Já když se dostanu do nějaké země a zjistím, že ti lidé jsou nesmírně přátelští, tak se s nimi chci domluvit nebo potřebuji s nimi mluvit jejich jazykem. V případě perštiny je to náročné? Já si myslím, že žádný jazyk není náročný, pokud po něj má člověk vášeň, pokud se ho chce naučit, pokud ho chytne a opravdu se jako snaží, takzvaně to drtí a využívá veškeré možné příležitosti k tomu, aby jako nasákl nová slovíčka, aby nasákl nové zkušenosti, nové souvětí, nějaké různé způsoby komunikace, ať už ty gramaticky správné nebo ty slangové. A nejlepší, co radím vždycky všem, je odjet do dané destinace a trávit čas například na jazykovém institutu a potom mezi lidmi. Snažit se to tak nějak mixovat, porovnávat a hlavně na chvilku přestat používat svůj rodný jazyk a snažit se být jenom v tom, který se člověk učí. A mám šanci, když budu jako vy několik měsíců v Teheránu drtit perštinu, jak jste říkal, mám šanci začít myslet jako Peršané? To je těžké. Já si myslím, že asi ne, protože člověku přece jenom zůstane ta česká mysl, ale může se jako inspirovat a hodit do sebe takový ten jako vnitřní klid a pohodu, protože přece jenom ten Irán je takový jako příjemně pomalejší. On umí samozřejmě být i velmi hektický, jo, ale je to takové úsměvné, ale je to země, která je opravdu velmi rozlehlá a když člověk odjede z těch rušných měst, tak ta místní příroda je krásná, pohodová a Irán je krásnou destinací v tom, že tam vesnice nevymírají, že pořád ty vesnice fungují, že to není jako jiné země, například na Kavkaze, kde opravdu ty vesnice pomaličku zanikají, ale v tom Iránu ten městský i vesnický život stále pulzuje. Mm-hmm. Tak dobře, vyrazíme po trase Isfahan, Shiraz, Yazd a Bandar Abbas. Yazd nebo možná Yazd, nevím, jak se to vyslovuje v perštině. Yazd. Bandar Abbas. Tak když vyrazíme přesně takhle a já se podívám na mapu, tak si říkám, proč jedeme takhle, když by bylo možná lepší jet z Isfahánu do Yazdu a potom do Shirazu. On Irán má naprosto perfektní systém dopravy a možnost využití nočních autobusů, které jsou nesmírně pohodlné, protože na rozdíl od těch autobusů, které známe, kdy máme 2 sedačky, uličku a 2 sedačky, tak tam je 1 velká sedačka, ulička a 2 sedačky. Takže je to taková, řekněme, lehátková úprava. Velmi pohodlná. A nebudu se to lehátko sdílet třeba ještě s 5 dalšími lidmi. Jo? No tak, když by se nějaké autobusy porouchaly a potom se všichni navalí do toho jednoho, tak možná, ale to je opravdu situace, kterou jsem zažil pouze jednou za ty roky. A ne, je to velmi komfortní, velmi pohodlné a těch autobusů je spousta. A ten důvod, proč tu trasu jsem koncipoval tak, jak jsem koncipoval, tak je právě ten, že využití těch nočních autobusů a těch spojů dává možnost ušetřit čas a vlastně ten čas využít přes den
prohlídkám těch měst, těch lokalit a užít si to. Já jsem zmínila schválně města ve středním Íránu, protože vím, že to je také vaše teritorium. Čím jsou ta města krásná? Co tam uvidím, když vyrazím s vámi? Tak Esfahan je jednoznačně architektonický klenot, tamto slavné náměstí, které je pod patronátem UNESCO, je naprosto fascinující 16. století, jako úžasné mešity, krásný opravený bazar. To je opravdu takový ten český Krumlov Íránu, když to přirovnám k naší zemi. Co se týče Jazdu, tak to je úchvatné město, které je vlastně pouštní. Je tam nádherná pouštní architektura, opravdu člověk tam pronikne do takové té staré Perzie, do té pohádky Tisíce a jedné noci. Jsou tam nádherné větrné komíny, úžasné úzké uličky, tradiční hotely, možnost vylézt na střechu a vidět to město z výšky a poslouchat ten ruch, který se táhne z ulic. No a Šíráz, tak to je město, o kterém se tvrdí, že jsou tam nejkrásnější ženy, jsou tam nejkrásnější zahrady a je to taky město básníků, protože jsou tam hrobky velmi významných poetů. Peršanky jsou krásné, jsou hrdé, co jsem měla možnost vidět. A velmi mě překvapilo, jak málo jsou zahalené. Čekala jsem víc. Čekala jsem, že ta pravidla budou daleko těsnější, protože vím, že v minulosti těsnější byla. To znamená, teď se rozvolňuje? Otázka, jestli se rozvolňuje, ono je to takové nahoru dolů, nicméně samozřejmě ten svět je globální, je rychlejší, lidé mají jako ve velkém přístup k internetu a snaží se samozřejmě z těch pravidel nějakým způsobem vybočovat a vždycky je to nějak možné jako udělat. Takže ono to záleží na dané osobě, jak moc chce ty pravidla dodržovat a jak moc se s tím popere. A já bych ještě doplnil, že Peršanky jsou brutálně žárlivé. Máte s tím nějakou osobní zkušenost? Za dob studií trochu, ale právě tohle je obrovská překážka, na kterou si stěžují sami Peršané. Mluvil jste o Iránu jako o oáze přátelství. Říkal jste, že Peršanky jsou žárlivé. Jak moc je ta společnost vlastně otevřená cizincům ve smyslu i nějaké bezpečnosti, protože říkal jste, cestování nočními autobusy je senzační. Jsou země, kde bych já do nočního autobusu v žádném případě nesedla. A nebo do autobusu, kde třeba pojedu s 50 lidmi na střeše, to už mám taky za sebou. Rozumím. No to, co se mi na Íránu líbí ze všeho nejvíc, je ta pohostinnost místních lidí a bezpečnost. To je opravdu země, kde se člověk nemusí bát. Já bych řekl, že jediné nebezpečí na vás číhá na silnici, protože místní provoz je občas opravdu hektický a s naším evropským se absolutně nedá srovnat, ale tak to samozřejmě člověk zná i z jiných destinací světa. Řídil jste? Jo, samozřejmě. Já jsem si dokonce v Íránu pořídil veterána. Jaké auto to bylo? Byl to Paikan model 62, ale bohužel díky dlouhé covidové pauze jsem o to auto přišel, takže ho nemám. Ten projekt, kdy jsem ho chtěl přivést do České republiky, bohužel nevyšel. Ale jako Irán je opravdu země, kde se člověk nemusí bát. Jo? Kde se nemusí bát ani o sebe, ani o svoje vlastní věci, protože ta bezpečnost a ten pocit té pohody vás jako turistu bude doprovázet. Peršané totiž milují cizince. Pro ně jsou to takový vyslanci, kteří se nebáli přes ten špatný mediální obraz přijet a podívat se, jaká ta země opravdu je pohledem těch místních lidí vůči cizincům. Mm-hmm. Vy jste zmiňoval ty krásné bazary, památky UNESCO a tak dále, ale když se dostanu ne do těch v uvozovkách výstavních měst, uvidím bídu, uvidím špínu na ulici, uvidím toulavé psy? Tak ono je to všude a v každé zemi se dají najít takovéto lokality, ale v případě Íránu bych řekl, že je to minimální. Opravdu Írán je země, která na Blízký východ velmi překvapí tím, jak je čistá. Řada lidí, kteří se vydávají se mnou na expedice a jedou na ty zážitkové cesty po Íránu, já je průvodcuji, tak to první, co říkají, jsme velmi překvapeni, že ta země je opravdu čistá, že ty ulice se udržují v nějakém pořádku a že by to člověk třeba ve srovnání s Egyptem vůbec nečekal. Jaké je vaše oblíbené jídlo? Oblíbené jídlo. Po čem se vám teď stýská? Tak jako vynikající jídlo, naprosto unikátní je fesenjun. My jsme si vlastně o něm povídali i předtím. To je jídlo z těch granátových jablek? Ano, přesně tak. To je naprosto úžasné. Co tam všechno je? Tak základní ingredience jsou granátové jablka a vlašské ořechy a bývá tam buď skopové nebo kuřecí maso. Je to takové těžké, je to sladké, jí se to s rýží. Já vždycky říkám, že si to člověk může dát jednou za měsíc a pak vlastně to nedokáže sníst, protože je to opravdu jako velmi náročné a chuťově opravdu extrémní. Nicméně ta chuť je vynikající, taková kyselo-sladká a to maso, které k tomu je, které je vyloženě vařeno v té šťávě, v té omáčce, tak má potom velmi specifickou chuť. Co bych v Iránu neměla udělat, abych vlastně neurazila místní lidi, abych respektovala jejich zvyky?
Tak samozřejmě člověk tak nějak sám o sobě jako cítí, co má a co nemá dělat. Jsem v muslimské zemi, to je jasné. Ale v případě Íránu tam je trošku výjimka. Nám jako cizincům je dávána obrovská benevolence a je bráno tak, že jako my vlastně fopa udělat víceméně nemůžeme. Protože ten cizinec je staven tak trošku jako na piedestal významného hosta, kterému jakékoliv drobné jako provinění je odpuštěno. Uh-huh. A host jako instituce, třeba i mezi Peršany navzájem, je něco velkého? Určitě, tak ono celkově se to snoubí i nejen s tou perskou náturou, ale i s tím islámem jako takovým, neboť islám je náboženství, které všude po světě bere hosta nesmírně vážně a host je někdo, kdo má být pohoštěn a má být jako vřele přijat. Jak moc velkou roli hrají dějiny Perzie? A budeme se bavit o té vlastně staletí staré říši nebo tisíciletí. Tak historie v Íránu hraje obrovskou roli. Já bych řekl, že dodnes Peršané jsou na ní jako nesmírně hrdí a velmi se k ní upínají a vlastně kolikrát tak jako trpí tím, že kdysi dávno byly opravdu obrovskou, velkou, významnou říší a dneska ta politická situace nebo ta mezinárodní situace je opravdu jako špatná a samozřejmě tím logicky velmi trpí a vzpomínají na ty doby, kdy Írán byl opravdu jako slavný a měl vlastně pozici ve velmi dobrém světle. Do které provincie nebo kam přesně v Iránu bych měla zajet, abych se dostala do té Perzie v uvozovkách, do vlastně alespoň části území té původní říše? Tak nejslavnější je samozřejmě Perzepolis, sídlo perských králů, to máme spojené s takovými těmi jmény jako Dareus, Artaxerxes, Xerxes a tak dál. Ale to je v okolí Šírázu. Celkově v Íránu je několik lokalit, které se vážou k tomu starověkému Íránu a jsou taky různě roztroušeny, ale to samotné centrum je právě v tom jižním Íránu. Můj dnešní host Vladimír Váchal je průvodce. Pořád se pohybujeme po Íránu. Já, když jsem četla o Íránu, četla jsem si také o Teheránu, o teheránské zlaté mládeži, o tom, jak se chlubí svými drahými auty a svým exkluzivním životem, jak by se rádi vlastně přiblížili k západu, nebo už to dělají. Potkal jste je? Samozřejmě, když člověk žije v Teheránu nebo i v Teheránu pobývá, tak chtě nechtě se setká. Já si říkám, že zrovna skupinou dvoumetrový blonďák s modrýma očima asi neunikne místní pozornosti. Ne, tak ono, vysokoškolské koleje nebo koleje pro jazykový institut pro cizince jsou právě umístěny v severní části Teheránu. A Teherán jako město je rozložen tak, že od severu k jihu se táhne od té nejbohatší po tu nejchudší čtvrť. Takže na severu právě člověk se setkává s touhletou sortou lidí a navíc jsou tam nádherné vyhlídky na město, takže to troufám si tvrdit, že jakýkoliv turista, který dorazí do Teheránu, chce jet nahoru a chce si prohlédnout to město z výšky, takže chtě nechtě právě jede skrz ty čtvrtě, kde bydlí ti nejbohatší obyvatelé. No a když něco takového zažiju, tak na co se mám připravit, že mě někdo pozve na párty a vypukne bezuzdný mejdan v nějakém milionářském sídle, nebo že mě někdo pozve na čaj, vůbec si to nemůžu představit. Víceméně na všechno. Ty varianty jsou různé a může se stát obojí, co jste zmínila, ale asi to nejkrásnější, co člověk v Íránu může zažít, není ani taková jakoby party z nějaké jako milionářské skupiny, ale spíš takové příjemné posezení na nějaké dece někde trošku mimo město, na které vás pozve taková běžná rodina, která řekne, chceme si užít čas s cizincem, chceme mít to privilegium trávit čas s někým, kdo přijel ze zahraničí, neboť ta země chtě nechtě je bohužel uzavřenější a užít si takový ten prostě pohodový den. Íránci hrozně rádi piknikují, oni vytáhnou nějaký grill, hodí na to maso, íránský kebab je vlastně ve formě šašlíku, takže se to pěkně ogriluje, k tomu se samozřejmě patří čaj, protože Íránci milují čaj a pijí ho ve velkém. Vždycky všichni 8 kostek cukru. Ano, oni je starší generace v Íránu, ještě ty kostky cukru, nebo spíš cukrové homole, které nasekává, tak vkládají do úst a přesto ten čaj vlastně filtrují. Takže na jednu skleničku, když někdo pije ten čaj správně po Íránsku, vypotřebuje neuvěřitelné množství cukru. Mým dnešním hostem Vladimírem Váchalem cestujeme po Íránu. Je to průvodce se perfektní znalostí perštiny. Vy jste říkal, že místní rádi piknikují, že si užijí toho privilegia sedět na dece s hostem a bavit se s ním. Co chtějí vědět? Úplně všechno.
Oni se chtějí hlavně fotit, oni si chtějí hlavně užít ten čas, smát se, mít prostě perfektně strávený čas s někým, kdo přišel ze zahraničí, což pro řadu Iránců je něco poměrně nedostupného. Oni do zahraničí moc necestují a když už cestují, tak po vlastní zemi. Takže ten kontakt s cizincem je pro ně naprosto unikátní. No ale co chtějí vědět? Na co se mě budou ptát? Kolik je mi roků? Jak vypadá moje rodina? Co dělám? Nebo co? Oni se kolikrát ani moc neptají. Oni chtějí pořád vidět fotografie. A pak spíš tak jako ukazují, snaží se nějak naznačovat, smějí se, protože řada Iránců pořád anglicky dobře nemluví. Samozřejmě, když někdo pojede do Iránu a bude trávit čas v těch velkých městech a bude se bavit zejména s mladou generací, tak bude mít pocit, že ta angličtina tam jakž takž je. Ale ve chvíli, kdy budete trávit čas se staršími lidmi, tak ty anglicky opravdu nehovoří a bude to takové dětské, bude to takové úsměvné. Opravdu oni chtějí vědět úplně všechno a zároveň nic, chtějí si prostě užít ten čas. Když k ním sestoupí dvoumetrový blonďák s modrýma očima a bude se s nimi bavit persky, je to pro ně překvapení? Je to pro ně šok. Takže je zajímá perština, proč studujete perštinu, co tam děláte a tak dále. Určitě, ale já se kolikrát snažím i persky nemluvit, protože když člověk mluví persky, tak se potom dostává do různých témat, které třeba nechce probírat. Politika? A, ano, přesně tak. A to je něco, čemu se člověk úplně nechce věnovat. Takže kolikrát, když jsem v Iránu sám, tak právě předstírám, že persky třeba nemluvím, protože v té chvíli člověk zažívá ten krásný unikátní moment toho hosta, který je vlastně tím, jak jsem říkal, velvyslancem toho zahraničí a oni k němu přistoupí jako je, to je úžasné, že vás tady máme. Pojďme se fotit, pojďme na výlet, pojďme si to užít. Takže i když persky rozumíte, tak nezaslechnete nikdy nějaké uštěpačné poznámky nebo něco, co by v uvozovkách cizinec neměl slyšet. Ne, to se nestává. Samozřejmě, kolikrát toho člověk využívá, že samozřejmě nedá najevo, že zná ten jazyk a poslouchá, ale ony ty věci se poměrně jako opakují. Irán se vždycky zajímá, odkud ten člověk je. Odkud je a proč vlastně přijel. A ptají se, jestli se mu líbí ta země. A člověk samozřejmě má jenom tu odpověď, že ano, protože ten turistický potenciál, který má Irán, tak už řadu let je známý, ale pořád ne dostatečně. Takže já jsem, Lucie, strašně rád, že dneska máme možnost té zemi udělat takovou pozitivní reklamu a trošku nějak rozptýlit jenom to negativní, co se o ní píše, protože Irán je opravdu jako krásná země se špatnou pověstí. No dobře, ale kde se vzala ta špatná pověst? Je to proto, že je nějaké povědomí, že existuje nějaká mezinárodní propaganda, že politická situace je víceméně třeba v rukou duchovních, což někteří lidé nedokáží respektovat. Kde se to vzalo? Tak ono se to odvíjí už od roku 1979, kdy v Iránu propukla vlastně islámská revoluce a ten svět se tak nějak jako uzavřel před tím Iránem a Irán se uzavřel před ním a začalo se vyvíjet něco, co do té doby svět vlastně neznal. A Irán byl předtím velmi jako moderní zemí a řekl bych v rámci regionu Blízkého východu opravdu takovou jedničkou a to se všechno změnilo, zlomilo a celkově ten rok 1979 byl ve světě dost jako rozhodný. Takže od té doby ten Irán šel na takovou vedlejší kolej a vlastně se pořádně nevědělo, co se tam děje. Takže to je počátek takového toho špatného postavení, toho negativního postavení a až v posledních letech právě díky cestovatelům a díky oblibě cestování se zjišťuje, jak vlastně nádherná je to destinace pro turismus. Je to asi 16. nebo 17. největší země světa. Je to tak? Ano, přesně tak. Cestování dává spoustu zážitků, to jste konec konců napsal i ve svojí knižce. Definujte zážitek. Zážitek je takový jako okamžik, nějaký jako silný prožitek, který ve vás zůstane, ať už pozitivním nebo negativním slova smyslu, ale jednoznačně vás nějak ovlivní. Mm-hmm. No dobře, a zkuste definovat nějaký silný svůj zážitek z Perzie. A teď se nebudeme bavit o vašem průvodcování, ale o tom, co jste tam opravdu žil. Já si pamatuju, že když jsem se vydal do oblasti Perského zálivu, vydal jsem se tam poprvé, to už bude třeba 10 let zpátky, tak se mi tenkrát podařilo dostat se na dřevěnou loď, která jela na jeden perský ostrov právě a já jsem na té palubě usnul a probudil jsem se, když jsme přijížděli do přístavu a pro mě to je neuvěřitelný zážitek, když se člověk probudí a říká si tak a právě přijíždím na ten ostrov, teď nevím, co tady budu dělat, kde se ubytuju, kam se půjdu podívat, ale je to ve mně zakořeněné jako naprosto krásný, silný cestovatelský zážitek, kdy si člověk říká, možná jsem se vrátil třeba o 200 let dozadu,
A vypadalo to tak? No jo, ta loď asi ho chtěla. Ano, ano. Nejen ta loď, ale i ten přístav. Dneska už je samozřejmě zrekonstruovaný, je moderní, vypadá to jinak, ale tehdy jsem to ještě stihnul v takové té staré podobě a to byl krásný zážitek. To bylo to první, co mě napadlo. Vy říkáte, že průvodce, když pořádáte takovéhle výpravy, je osvícený diktátor. Co to znamená? To znamená, že jasně musíte stanovit, co a jak bude, že víceméně nedáváte na výběr, protože já jsem přesvědčen, že když je člověk průvodce, tak se ho ty lidé najímají právě proto, aby jim zařídil tu hezkou dovolenou, aby jim tu zemi odprezentoval tak, jak ji vnímá a naservíroval jim právě krásný zážitek a vymyslel za ně to, co se bude dělat a jakým způsobem se to bude dělat, aby to celkově dávalo smysl. To znamená, průvodce by se nikdy neměl ptát, chcete dělat tohle nebo dělat tohle, ale měl by oznámit, čeká nás tohle, bude to skvělé, pak půjdeme ochutnat tohle, bude to vynikající a kdyby to náhodou někomu nechutnalo, je i jiná varianta, ale tohle vám jednoznačně doporučuji, těšte se. Můžu se taky těšit na to, že mi Irán nebo cestování do Iránu jako průvodce přivede jiný typ lidí, kteří právě nebudou v uvozovkách rozmazlení a nebudou přemýšlet o tom, co by ještě mohli a jak by to chtěli a tak dále. Já vždycky tvrdím, že Irán je země, která si vlastně ty turisty, ty návštěvníky, ty lidi, kteří se chtějí do té země podívat, vybírá sama, protože do Iránu nejede někdo, kdo by si řekl, tak kam, tak třeba do Iránu. Do Iránu jede člověk, který jako ví, že ta země má co nabídnout a že to bude prostě jiné a chce jí zažít. Takže já mám velmi pozitivní zkušenost se všemi lidmi, kteří se mnou vypravili do Iránu, že vlastně jsem vždycky dokázal tu skupinu naladit na stejnou vlnu a nedocházelo k žádným konfliktům. To je taky důvod, proč tu zemi mám rád, protože je tak specifická, že si vlastně vybírá specifický okruh návštěvníků. Když vedete, dejme tomu 16-20 denní výpravu do Iránu, tak sám říkáte, že musíte počítat s tím, že někdy okolo 12. dne se dostaví krize. Jakým způsobem průvodce takovouhle krizi zvládá? No jednoznačně nejlepší způsob je oznámit, že přijde krize. Tím pádem, že... Připravte se všichni. Ano, jo, připravte se na to, že ten 12. den bývá náročný, všichni jsou unavení a když si dáme dopředu vědět, že budeme mít krizi, tak ta krize asi nebude, nebo nebude rozhodně tak velká, nebo se vezme s úsměvem. Proto já vždycky 12. den expert říkám, tak dobré ráno, dneska máme ten krizový den, tak se na ně připravme, protože všichni jsme unavení, bude to náročnější, přece jenom už jsme 12 dní tady společně, čeká nás toho opět spoustu zážitků, rozličných, různých. A ono takhle se ta krize pak dá překonat, když se oznámí, že bude. Vy jste také někde řekl, že i průvodce si potřebuje odpočinout. To znamená, že když třeba jedu někam autobusem a vy zrovna dotelefonujete, tak to není dobrá chvíle na to s vámi mluvit. Tak samozřejmě klienti vždycky mají možnost přijít kdykoliv, i ve 3 ráno. Jo, to samozřejmě není prostě problém, ale když se mě tenkrát při rozhovoru ptali, tak jsem říkal, že ano, i průvodce si občas může nebo musí odpočinout a samozřejmě je příjemné, když ty klienti to nějakým způsobem respektují. Ale pro mě je daleko důležitější ta spokojenost toho klienta a jestliže zrovna ve 3 ráno potřebuje něco řešit, tak ať přijde, můžeme to řešit. Přece jenom ten čas, kdy tam jsem pro ty lidi. Když vás ve 3 ráno vzbudím a pojedeme do iránské nemocnice. Co mě čeká? No už jsem to zažil, čekává samozřejmě obrovské nasazení z mé strany a snaha vyřešit ten problém nejlepší možnou cestou. No já se spíš bavím o kvalitě těch nemocnic. To záleží, jestli bude dostupná soukromá klinika anebo klasická nemocnice. A taky záleží, v jaké budeme oblasti. Pořád jsme v Iránu na Vladimíra Váchale, jsou tady i otázky. Standa se ptá, jestli potřebuje vízum do Iránu. To víme, potřebuje. Je třeba. Je to těžké ho získat? Dneska už ne. Dneska iránské velvyslanectví funguje mnohem lépe než dřív, takže lze zařídit snadno a doporučuji zařídit přímo z Prahy. Potvrzuji pohostinnost lidí z Iránu. Mám tady hodně přátel z Iránu, kteří mě neustále zvou na pikniky, které trvají několik hodin, píše Líba. Další otázka, která... Jak byste charakterizoval obyčejnou 30-letou Iránku, ptá se Petr. To teďka je opravdu jako těžký dotaz. Já bych řekl, že je to buď žena, která pevně drží s rodinou a vlastně chová se tak, jak si to rodina přeje, anebo je to žena, která je nesmírně ambiciozní, žije samostatně a jde si za tím, co chce. Že Irán je opravdu takový jako dvojitý protipol v té společnosti. Ale ženy jsou pro některé, kteří nikdy v Iránu nebyli, normálně vidět na ulicích, velmi pracují, prostě táhnou domácnost a tak dále. Možná tohle potřeboval vědět ten člověk. Je to tak, jak říkáte. No. Další Fariba píše.
Fariba, to je možná perské jméno, ne? Mm-hmm. Zdravím, Vladimíre, jaký máš názor na perské umění, zvláště to moderní? Naprosto úžasné. Peršané jsou naprosto perfektní moderní umělci, umí nádherný grafický design, mají perfektní nápady, krásně snoubí přírodu, zvířata s tím moderním pojetím třeba písma. Opravdu jako velmi se mi líbí výstavy perského moderního umění. To říká člověk, který je sám abstraktním malířem. Pravda, pravda. Kde jste k tomu přišel? Mě to začalo bavit. Já když jsem v 15 letech dostal první plátno a namaloval první obraz, tak jsem zjistil, že je to něco, co mě nesmírně baví, co mě naplňuje a od té doby velmi maluji. Takže pokud posluchači se budou chtít podívat, tak můžou navštívit mé internetové stránky vachalvladimir.cz a tam je celá online galerie obrazů, kterým se věnuji. A abstrakce mě jednoznačně baví úplně nejvíc. Jirka je také cestovatel. Píše, 6x jsem byl v Jižní Americe, ale do totalitního Íránu nepojedu, i když by váš host tu zemi chválil sebe víc. Tak samozřejmě názor, proč ne, chápu, nicméně je obrovská škoda zaměřovat se pouze na nějaké jako politické věci a nechat si zastřít tu nádhernou krásu, co se architektury týče, co se přírody týče, co se gastronomie týče. Já si myslím, že přece nemůžeme tu zemi soudit z pohledu jako návštěvníka, turisty a říct si, kvůli tomu, že režim je takový a makový, tak tam nemůžeme jet a nemůžeme si vlastně užít to, co ta země nabízí. Tak někdo to bere, jako že by jako turista možná přinesl ty peníze a podporoval tím ten režim. Já to neumím úplně přečíst až do konce. To je vždycky taková věčná diskuze, ale samozřejmě ano, chápu ten i ten názor. Je nějaké místo v Iránu, které byste rád navštívil, kde jste ještě nebyl, kam jste se nedostal, které je těžko přístupné? Jedno takové místo je, já se těším, že ho někdy snad navštívím, je to Čahábár, což je přístav, který je přímo u hranic Pákistánu, úplně dole na jihu v takovém tom cípu toho Íránu, kde jsou krásné oázy, nádherné palmové háje, ta atmosféra je tam úplně jiná a říká se, že je to lokalita, kde opravdu ten čas se zastavil nějakým způsobem a člověk se dostane do světa, který je o několik desítek let zpátky. Vzal byste tam turisty? Rád, ale já vždycky beru turisty tam, kam jsem se nejdříve podíval, aby člověk do té lokality přijel a už věděl. Samozřejmě, že může jet i někam, kde nikdy nebyl, ale je vždycky příjemnější z pozice průvodce, když máte takovou jistotu. Jsou nějaká místa vyloženě nebezpečná? Bavili jsme se teď o hranicích s Pakistánem třeba a tak dále. Jsou místa, kam... V rámci Íránu, otázka, co je to přesně jako nebezpečné, jestli se jedná o to, že vás někdo mohl zadržet a člověk by mohl skončit na výslechu, anebo by se mohlo stát něco nepříjemného, například nějaké zranění, popřípadě i smrt, tak samozřejmě třeba pohybovat se večer v okolí hranic není asi rozumné, protože samozřejmě probíhá různé třeba pašování, popřípadě kdo ví, co ví. Ale já bych řekl, že celkově jako jediné opravdu reálné nebezpečí, které turistu může v Íránu potkat, je nějaká ta dopravní situace, která nemusí dopadnout dobře, protože opravdu jako znova opakuju, to je to jediné, čeho já se v Íránu občas obávám, ten provoz na silnicích. Průvodce, tlumočník a abstraktní malíř Vladimír Váchal nás pozval do Perzie. Díky za to a ať se vám daří. Napodobně a krásný den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.